Pánové, každou potíž na světě lze vyřešit pečlivým použitím výbušniny. Podstatné je zmizet dřív, než to obouchne. Dvě nálože, každá 975 gramů plastické trhaviny, to by dokázalo odrovnat i tank. Rozbušky, roznětky. Britský tuškový časovač. Spouští se kyselinou v ampuli. Pro aktivaci stačí nasadit rozbušku na spodek časovací tušky. Takhle. A pak všechno zastrčíte do plastické trhaviny. Rozmáčknete kapsly s kyselinou a jede to. Než kyselina sežere drát, který drží zápalník, měl byste být hodný.